A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je můj milý kolega herec Petr Štěpánek. Štěpánek je můj milý kolega herec, ale vždycky mě trošku lesl na nervy tím, že je to člověk, který jako herecky stál na druhém břehu, hrál ty hezký. Nikdy ale vždycky jsem chtěl hrát ty, co si hrál ty. Já vím, ale já jsem nikdy nepochopil, proč si hrál hezký. Já taky nevím. Ale ty seš tenhle ten takovej ten... Kutil. Kutil, no. A mě to bavilo. Jo. Mě baví dokonce fyzická práce. No ale fyzická by mě nevadila, ale takový to, že si třeba na autě si vyměňovali ty čepy to, a spojky. No, musíš si uvědomit, že moje první auto byla Airovka Cililink, no. A kde se dal vyměnit celý motor. Já v kufru vozil náhradní motor a ten jsem já si měl první auto Airovku 30. No to bylo ale Nobel. To bylo Nobel, já ale... Já menší, jsem měl za 500 korun jsem to koupil. Tu Airovku. Tu Airovku. Já za 9 500. Ty jsi mladší. No to nevím, jestli ty prachy tak skočily, ale já jsem si na to půjčil od otce, ale mě to musel opravovat spolužák, můj kolega Wagner, protože já neuměl nic tam opravit, ale chtěl jsem mít takovýhle auto. Dobře, ale tak co jsou tvoje vrcholný jako kutilský kousky například? No, abych to měl se dá těžko, fakt, to se dá těžko tady popsat, protože no, tak, to, jak šel život, no ne? Dobře, tak jak šel život, řekni například, co jsi uměl opravit. Třeba pračku? Manžetu dělali tyhle ty frajírci, jako se no, štěl. Manžetu jsem vyměňoval, třeba v Karmě jsem vyměňoval, tam byla taková, takovej hajzik. Ty jsi šel do Karmy, jo? Ano, do plynu. Ty bláho. No, já... A jako, ale... a pak jsi to pustil, aby to normálně fungovalo? A nebouchlo to. Ty ale jinak bláho. Fakt, kromě, já nevím, čili auto? Auto, normální proud, vodu. Jak proud? No, myslím 220, že jo, vyměnit. A třeba 380? To ne, to ne. To ne. Ale zkoušel jsem někdy prstama. To já zkoušel taky. Ohromnej blesk. No. A hezky se celý tak jako na Ježíš, to je no, zajímavé. Ohromnej blesk a pak mě vysvětovali, že jsem vytvořil elektrický oblouk. No, když jsem to udělal šroubovákem. K tomu. No, já viděl žlutě asi hodinu potom. Ale já tohle nikdy neuměl a kdykoliv jsem to zkusil, tak jsem zůstal uprostřed. A musel jsem zavolat pak nějakého takového Štěpánka, aby to dodělal. Že jsi nezavolal. No tak naštěstí jsem měl někoho bližšího, ale... Ne, ale trošku jsem na to vždycky žádlil, protože za komunismu se dělalo, že když to chlap neumí, že je debilní. No ne, to já bych nikdy no dělali neřek. To. A do dneška jsou některý lidi, a i ženy to mají. Jste šikovnej takhle doma, pověsíte v obrázek? Ano, já říkám, ano. Proč bych věšel v obrázek, jako... Je, Jaruna jde domů, tak já jdu věšet obrázky. No, ale mně se stávalo, když si chtěl pověsit obrázek, že vypadlo, já nevím, půl metru zdi. No. Takže to je taky nepříjemný, víš? No a třeba vodu, ty jsi dokázal třeba vyměnit něco tak, že to pak nekapalo? Samozřejmě. Těsnění, teď to je sranda. To není sranda. To je sranda. Hele, to napřed musíš ale tu vodu vypnout. To jsem udělal. To... Tak, dobrý. No, a no pak vodu, vyměníš. Já jsem to vyměnil, dal zpátky tak, jak to bylo, pustil a... A já pak utahoval, hele, utahoval. To prdlo. Ty jsi byl takový ten, co si dělal i předstih třeba? Ano, u té Airovky to bylo nutné. Dělal... To stačil doopravdy dřevěný metr, normální, no. Truhlářský. Dal si jeden ten válec do horního úvratě. No, pomalu teď už, no. Jo? Zatím se chytáš. No, válec tuším, no. A jak, jak se dal do horní úvratě? No to stačilo otočit... Jo, tím řemenem tam, jo? Ne, já měl ten setrvák. To byl setrvačníkem, to, jak to tím kolem. Cinkalo. No. No a pak člověk jel dolů, tam dal metr, jel dolů a 5 mm byl předstih. Na tom metru si viděl 5 mm? 5 mm si dal dolů. Ten... Ale 5 mm odkud kam? No ze z té horní úvratě. No ale tam záleží, když se díváš takhle, nebo takhle... Nebo takhle? To já jsem neřešil.
No a já to vždycky precizně. Já jsem byl úplně vodorovně, aby to bylo 5 nebo tak. A nejelo to nejelo nikdy to. Nic, nešlo jednou černé. Jednou se mi stalo, že jsem to šteloval. A jel kolem kropicí vůz. A celý ho mě polil. A ono to nateklo i do těch válců. No tak vidíš. Tak vidíš, i já někdy udělal chybu. Tohle je můj život v kostce, no. Dobrý. Ale jako říkal jsem si, nejen, že hraje Hezouny, ještě je šiku. Prosím tě, i to v oblečení. Mě oblíká bandy, tebe taky. No my jsme frajeři, ne? Ne, počkej, já jsem se teď dočet, že on bude nějaký kabát. Štěpánek nebo co? To ještě nevím ani já, to je no, ale zajímavý. Ale ty jsi jejich tvář, já jsem jenom nosič. No, ale tak, ty jsi jako... Podívej, na starý kolena jsem se stal tváří, no. No ne, ale taky vidíš to, jak ty si vybíráš tu smetanu jenom za to, že teda vypadáš... Že jsem Hezoun, že jo? Jsi hezký. Oni potřebují tu nejstarší generaci, do toho dorosteš, nebo jo. že by se tam udělal flek časem, neboj, myslíš? Já ti tam držím místo. Ne, ale prosím tě, a druhá věc je... Tak ale ty jsi to musel vědět, že jsi jako hezký. Ty ženský na to nějak reagovali, že jo? Jako nebudem zase si tady nalhávat. No špatný to nebylo. No, já to měl moc špatný. Moc špatný. No. Já musel někdy i přijít dvakrát, než si na mě zvykli. No. Do toho si hrál v Národním divadle, tam zase taky takový ty role, že jo? No, tam jsem, doopravdy já tam přišel v 21 letech. A začal jsem samozřejmě těma milovníkama a mě to moc nebavilo, protože já nikdy nebyl milovník. To je klam, jak vypadám. Ale moje první role v Národním divadle byl Hynek v Kutnohorských havířích. A teď si představte, že člověk jde do divadla, ještě jsem byl na fakultě, a teď jdete tam, kde otec odevzdal fantastickou práci a říkáte si, bože můj, co tady dělám? Teď já uříznu ostudu té rodině, teď to je prostě špatný. A teď jsem šel pomalinku na to jeviště a kolem mě běžel Lála Pešek, to musím předvést, protože on měl ty nožičky tak, jako že běhal takhle, a jenom kolem mě proběh a říká, budu to hrát jinak. A teď já jsem se vyděsil. Říkám si, co bude hrát jinak? Že přišel jinudy, to bylo to nejmenší. Ale on hrál opata a měl být takovej hodnej, milej. A on to rozbalil na té premiéře. A mě začal týct pot po zádech a říkal jsem si, co mám dělat, když my se máme mít rádi. A najednou jsem si říkal, bože můj, to asi nenechám líbit. Hra, nehra, jsem ho vyhnal z jeviště. Jo. Normálně. A šel jsem do toho portálu a říkám si, konec, jdu se odličit. A Pešek běžel kolem mě a říká, dobrý, dobrý. No ale teďko ti dám úder já, když už tady má... Díky tomu, že jsem už odmala vypadal jako fracek, tak já jsem s tvým panem otcem hrál v Národním. To ti závidím. Já hrál Careviče, takovýho spratka ruskýho. Nikolaje, víš? To bylo v Dostigájevu, ne, nebo to bylo v Rasputinovi. A já jsem s panem otcem tam asi tak dvakrát krátce mluvil, jakože na mě promluvil. A ty jsi měl monolog? Ne, já jsem, tohle bylo před začátkem představení a na začátku já jsem tam se rozčiloval jako malej fracek u stolu, proto mě na to vybrali. To byl jako spratek, který ráno křičí a buzeroval celou carskou rodinu. A... To tady nebyl tenkrát, kdo by mě konkuroval herecky v tomhle, ale že do dneška si moc dobře pamatuju na to, jak jsme na začátku toho představení seděli u stolu a pan otec seděl takhle proti mně a já jsem s ním takhle hrál, víš? Tak, to ti závidím. To bylo za to, že jsem vypadal jako gauner. Závidím. Dobrý honorář. No. Víš? Ale co jsem se načekal, než jsem ti to mohl říct. Děkuju. A co mě překvapilo, že jsi myslivec taky, čo? Taky. No to je strašný. Vrah zvířat. No to je ta nejblbější osvěta, jaká může být. No to říkám já, no. Vem si, co se děje kolem Prahy. S divočákama. Co se děje? No ty už v podstatě jsou na kraji Prahy. Divočáci. Divočáci. To si říkáte na schůzích? Ne. Ha
Honzo, aby to neskončilo tak, že budeme jenom zkouzovat. Víš? Ne, ale počkej. Čili popište to, já vůbec nemám tušení. Divočáci jsou na kraji Prahy. Parky, všecko. Rozrytý od divočáků. Půjde tam někde maminka s malým dítětem a tu bude říkat, jo, dítě, to je hezký pracátko. No. A na to Štěpánek vlítne z křoví s puškou B. A řekne, pokračujte, maminko. Ano, pokračujte. A ona řekne, je za to vláska. Tak tohle je dobrý. Tak. No ne, ale tak ty seš jako... Ty jsi regulární myslivec, jako chodíš na hon. Ty myslíš, že jako tajnej, nebo? Ne, no jestli nejseš takový příležitost, jenom že tě volají, když je pohotovost s těma divočákama na krajích města třeba. Jako, že bychom udělali rojnici no, a... zavolejte Petrovi, ať jde taky střílet, je nás málo. No, ne. Ty jsi řádnej, jo? Musíš být řádnej. Dokonce ty zkoušky, které jsou k tomu, jsou tak složitý, že jo. To není sranda. Jaký zkoušky? No, protože to musíš udělat nejenom ze střílení, no. Ale musíš znát práva, musíš umět choroby, musíš rozeznávat tu zvěř, nemůžeš střílet na všecko, co vyleze. To si laik myslí. No, to já si myslím. No, že prostě co vyleze, je mrtvý. A já když je vidím takhle tam a jsou třeba ožralí, tak já nevím, kde jsou ty vědomosti. Jak... To nebudu komentovat, prostě. Že ono je vidět, že jsou rádi, že jdou vůbec někdy. No, jako. Tak, to je ale po. To je po, no. To už po, nebudou lovit. Ale vy, prosím tě, platí pořád ten zákon, že vy, když pronásledujete zvíře, že můžete skoro kamkoliv? Ne. To už neplatí. Já vím, že se o to hádali v parlamentě jednou. Ne, to neexistuje. Že ti vlítnou do kuchyně, protože ti řeknou, že tam tudy běžela liška, nebo no, co. Ne, tak to už není. Ne, tohle ne. Ne, ale tak to je tvoje hobby jako velký, tradiční? No, je to hobby, je to krásný hobby, který je de facto dědičný, protože jo. Otec byl velký Nimrod, ale pozor, měl jenom brokovnici, neměl kulovnici. Uh-huh. A my, když jsme byli děti, tak jsme samozřejmě s tátou stříleli, ale ze vzduchovky. A největší radost byla, což bylo na chalupě, taková místnost, kde byly pendlovky, a my jsme si vlezli na tu druhou stranu, jak byly ty pendlovky a tam, jak to kivadýlko se takhle pohybovalo, tak jsme stříleli. Do okamžiku, než vešla matka. Počkej, my jste stříleli... Aby jsme chytli to kivadýlko. Jo, kdo ho trefí. Kdo ho trefí. Tak no, takhle jsme se učili. My neměli pendlovky, ale my jsme se snažili trefit míčem elektrický hodiny. A to je zajímavější. A povedlo se nám to. Ty máš k té elektrice nějaký... Ne, tak... Dobrý vztah. Ne, nemám dobrý, protože elektrika měla vždycky jednu hnusnou vlastnost, že se platí. To, jinak elektriku miluju, ale to, že se platí, mě přišlo vždycky nespravedlivý, i to, kolik se platí. Ano. Ale u tebe jsem ještě koukal, jestli je to pravda, ty prý si jezdíš takhle po světě třeba jenom na víkendy, jo? To takhle plánujeme pořád, hledáme volný termíny, teď vy musíte taky spolu s Ivankou hledat volno, abyste se trefili spolu. Ano, my máme jenom ten problém, že já ho chci hledat na elektronických kalendářích a ona má papírové diáře. My máme papírové oba dva. Oba dva. A u nás je malej rozpor, že ona má obří diář s propiskou a řekne, že si uděláme termíny a já jí řeknu, že jí nazdílím můj kalendář. A na to se začnou ozývat ohromné nadávky a slovo sdílet už je o strachu nás říct vůbec. Já se přiznám, že nevím, co je sdílet. Jo? Já tě seznámím s Ivankou. Moc si budete rozumět. Jo? Petr Štěpánek.